Nový režim čtení. Režim čtení ve Wordu je nově uspůsoben pro čtení dokumentů na tabletech nebo jiných zařízeních ovládaných dotykem. Uživatelé klasických počítačů pochopitelně po stranách naleznou i tlačítka pro ovládání myší. Text je optimálně naformátován do sloupců pro snadné čtení. Text, který je při zobrazení na dotykovém displeji špatně čitelný kvůli jeho malé velikosti, je možné zvětšit. K dispozici je také navigační podokno pro snazší orientaci v delším dokumentu. V režimu čtení můžete i spouštět videa vložená do vašich dokumentů.